Tak, uvolni se a soustředit se na svůj dech. Tato meditace slouží k nasměrování planety Země na tu nejnádhernější časovou osu, na cestu v její nejlepší možné verzi, ale aby bylo dobře životu na této planetě a všem bytostem, kteří na ní žijí. Je to velmi ozdravná meditace pro celou planetu i pro každou bytost, která na této planetě žije svůj život. Pozoruj jen klidně svůj dech, pozoruj, jak tělo přirozeně samo dýchá a tvůj dech tě přirozeně se zavřenýma očima vrací zpátky do klidu, do vnitřního blaženého nastavení, naprosto přirozeně se spojuješ s tou nesmírnou léčivou silou, která na tebe neustále proudí a vyživuje tvé tělo regenerací, pránou, světlem, milostí a láskou ze samého zdroje. Pojď teď se mnou do centra celého vesmíru. Uvidíš tam galaktické slunce, uvidíš tam vesmírné slunce, střed, ze kterého teď, právě teď, vychází nesmírné množství léčivého světla. Bílé léčivé světlo, sloup světla, který se zvedá a roztéká se celým vesmírem. A tento sloup světla teď teče přirozeně do všech galaktických středů, do všech sluncí galaxií a těmito středy protéká hlouběji do nitra těch galaxií. Vidíš ten obrovský záblesk léčivého světla, který teče do naší galaxie, protéká galaktickým sluncem a z něj protéká do naší sluneční soustavy. Protéká nádherné proudy světla, vidíš všech vibrací, všech frekvencí, vidíš překrásný proud růžové, bílé, zlaté, fialové, modré, křišťálové. Úplná řeka světla teď proudí celou sluneční soustavou. Ze slunce protéká do části naší soustavy, na všechny planety. A vidíš teď, jak tou řekou tohoto milosrdného světla je zaplavována planeta Země. Planeta Země teď dostává naprosto hladivou a očistnou koupel světla, které vyléčí do hloubky, cokoliv se na této planetě děje i dělo v jakýchkoliv časech. A spolu s planetou Zemí je touto milosrdnou dezinfekcí omýván celý její povrch. Každá bytost, která na této planetě žije, příroda, kameny, rostliny, zvířata, ale hlavně svět lidí. Vidíš teď, jak ta lavina světla, jako nesmírně jemná, účinná dezinfekce, teď obestírá každou bytost na této planetě a jakékoliv temné kouty, mraky strachu teď obešly celou planetu a spoustu myslí, a které vypadají jako temné chuchvalce, teď tato silná vlna světla úplně prohřeje, zaplaví
rozsvítí, do všech těch mraků vchází tohleto jasné světlo a ty mraky se rozpouštějí. Všechen virus se rozpouští světlem a všechno, co s ním souvisí na celé planetě. Všechen strach se rozptyluje. Všechen strach, který vypustili lidé, se teďka mění na zářivé oblaky naděje, vzpomínku na dobro a milost, uvědomění si, že všechno je Bůh a vědomí. A všechno to světlo vrací všechny lidi do nacítění se na svou božskou podstatu. Tato vlna světla teče teď po celé planetě a všem se nádherně ulevuje. Ulevuje se planetě Zemi, ulevuje se všem rostlinám i půdě, všechno je vyživováno do hloubky, jsou pohlazena všechna zvířata a veškerý život na této planetě a mysli lidí jsou stále víc otevřené tomu nádhernému proudu světla, které proudí přímo z centra vesmíru. To překrásná vlna světla, které se nedá vyhnout. A ty teď vidíš, jak jsou úplně mazány strachy lidí. Vidíš, jak se otvírají jejich srdce. Jak těli nemocných protéká ta lavina hojivého světla a jakékoliv známky různých nemocí jsou úplně rozpouštěny a všechna ta těla se velmi rychle hojí a léčí ve světle toho vědomí, které teď proudí naprosto naplno planetou. Vidíš, jak se lidé úplně rozzařují a vzrůstá v nich soucit ke všemu živému. Vzrůstá v nich poznání, kdo vlastně opravdu jsou. Úplně vidí, jak ta vlna obtéká planetu a proudí skrze ní, regeneruje úplně všechno, co se jí týká. A vidíš teď, jak se planeta Země tou vysokou frekvencí téhle nádherné vlny světla posouvá na časovou linku svého vývoje, která je nejkrásnější ze všech. Je příznivá pro život, pro lásku, pro spolupráci. Dostává se do té verze svého života, ve které je život velmi podporován ve své nejnádhernější podobě. Planeta Země díky tomuto nádhernému světlu zvyšuje své frekvence a láskyplné vibrace i všechny bytosti na ní. A planeta Země se vydává na cestu velmi nádherného zlatého věku, velmi příznivého pro všechny dobré bytosti, plného dobra, světla a lásky. Najednou vidíš spoustu událostí, které se na Zemi dějí, poté, co se takto všechno prozářilo. Vidíš, jak i do myslí a hlav různých temných bytostí, které byly stažené zlobou, strachem, manipulací, touhou pomoci, jak do myslí těchto bytostí teče také to světlo a od srdce jim to přeješ. Vidíš, jak i je to světlo obklopuje a jak si ta bytost může vybrat, zda se otevře tomuhle bláženému pocitu, anebo zda opustí to tělo. Vidíš, jak většina bytostí úplně cítí blaženost toho, jak je koupána v takovémto láskyplném světle. Jak se mění její život k dobru,
jak se může život stávat radostným a šťastným vyjádřením toho božství v každém člověku. Najednou vidíš vlnu událostí, která se po světě začíná rozlévat. Lidé si váží jeden druhého a každý je schopen vidět v tom druhém jeho pravou podstatu a božství. Najednou jsou na zemi podporovány technologie, které slouží životu a podporují život. A naopak různé vynálezy, které šly proti životu, proti přirozenosti a proti matce zemi, tyto technologie padají jako kostičky z karet a nemůžou už tady najít žádné uplatnění. Najednou se světlovědomí vlévá i do veškerých systémů, které lidstvo vybudovalo. A vidíš vlnu světla, jak proplachuje zdravotnický systém. Všechno to uspořádání ve zdravotnictví tak, aby sloužilo životu, opravdovému životu. Vidíš, jak vlna světla se nalévá do školních systémů a vnímáš, jak jsou podporovány skutečně způsoby, které rozvíjí potenciál každého jednotlivce. Vidíš, jak lidstvo se léčí velmi snadno přírodním způsobem, jak jsou podporováni odborníci, jejich talenty v různých odvětvích života, jak se lidé opravdu nachází v tom, v co mají dělat, a jak velmi snadno každý může uplatnit svůj nádherný potenciál. Vidíš lidi, kteří se objímají, kteří se ctí, a vidíš lidi, kteří po celé planetě milují sami sebe jako kousek vědomí a Boha, který se projevuje v jejich nádherném lidském těle. Vidíš stále tu obrovskou koupel planety i jejich obyvatel v tom léčivém světle, které je tak mocné a může proniknout do obrovské hloubky. To nesmírné světlo, které teď teče celým vesmírem, protéká skrze tvoji DNA, protéká do tvých rodových linií, protéká do veškerých hloubek. A je ti jasné, že už se nemusí opakovat stále dokola různé bolestivé zkušenosti, že Země nastupuje v tomto vysokém nastavení na velmi krásnou světelnou cestu, kde je lidem radostně dobře, kde hodně zpívají, tančí, radují se a vyjadřují svoji pravou nádhernou podstatu. Přidej si do těchto vizí teď jakoukoliv další, která podporuje takový nádherný život na zemi a popřej ho od srdce všem bytostem. Popřej od srdce, ať všechny bytosti na této zemi žijící se mají dobře. Vidíš i lidi, jak jsou uctiví k životu zvířat, jak jsou uctiví k půdě, k rostlinám, ke všem formám života, a najednou vidíš lidi, kteří se vnímají jako bratři ostatních forem života. A vzájemné využití různých forem se děje s úctou, s přeměnou energií, tak, jak je to v souladu s božími zákony. Můžeš ještě po nějakou dobu pobývat v tomhle nádherném nastavení, vysílat vize té nejlepší a nejnádhernější země, která se teď vyzdvihuje ke své nejlepší možné verzi na svou nejlepší možnou časovou osu. Představ si také svůj život prozářený touto nádhernou vlnou světla, která teď přichází v různých stínech a frekvencích. Vidí, jak se v téhle vlně světla všechno samořeší. Svou pozornost teď zaměř do nitra své bytosti,
do místa, kam běžně ukážeš, když řekneš já, a někde v centru tvého hrudníku svou pozorností najdeš krásný takový chrám tvé duše, klidné místo, klidný stav, čisté já jsem, kde cítíš nesmírný rozlehlý klid či prázdno. A jenom se ponoř pozorností do toho velkého já jsem, protože v té chvíli jdeš jako člověk na chvíli z cesty a necháváš, aby skrze tebe se to božské naplno projevilo. Zároveň se opravuje všechno v tvém životě a zároveň skrze tebe proudí i do tvého okolí nesmírná vlna léčivého světla, lásky, čistoty, dobra, milosti a radosti. A zbytek času se udrž v tomto požehnaném stavu a vnímej, jak nádherná jsi bytost, a vnímej, kam tě tvé cesty na tvé nejlepší cestě povedou spolu s planetou, která už také kráčí velmi radostnou a příjemnou verzí a cestou. Klidně si můžeš ještě zůstat v tomto stavu, jak dlouho budeš chtít. A vnímej jenom své ticho a prázdno v sobě. Kéž jsou všechny bytosti na planetě šťastný a kéž tady vládne láska, mír, spolupráce a život.